To, že boty ladí s kabelkou a kabelka zase s oblečením, je snad pro každou druhou holku dneska samozřejmost. Ale musí vám přece ladit i make-up, ne? Jako první snad jako úplně vždycky začneme s primerem, já tentokrát použiju ten od Elfu. Tak a protože dneska budu všechno ladit do hnědý, vezmu si hnědou tušku od Estée Lauder v odstínu Soft Smudge Brown a nakreslím si s ní podél řas takový zkusený trojúhelník, který bude gradovat hezky nahoru směrem ke konci obočí. Teď si vezmu nějaký tuší kulatý štětec a ztratím s ním tu hnědou. Teď si vezmu nějakou matnou tmavě hnědou, tohle se Chocolate Bliss od Estée Lauder a nějaký rohatý štětec. A tou hnědou budu dělat linku podél řas a budu ji vytahovat tím štětečkem nahoru, přesně tam, kde jsem si předpřipravila tu půdu tou hnědou tuškou. Pak vezmu zase ten tuhý kulatý štětec a trošku s ním tu hnědou ztratím. Já si vezmu ještě úplně chlupatý štětec, abych to ztratila ještě dokonalejc. Tak, teď si vezmu nějakou střední teplou třpitivou hnědou a tuhle tu barvu dám hezky na víčko podél toho trojúhelníku, který jsme dělali tou tmavě hnědou, aby se nám trošku to víčko lesklo a bylo opticky maličko větší. Teď si vezmu nějakou hodně světlounkou hnědou, něco jako kafe s tunou mlíka, a tuhle tu barvu dáme do vašeho očního důlku nad ty hnědý, aby to oko nebylo tak placatý a dostalo zase zpátky tu svoji plastičnost. Tak, teď si vezmeme nějaký hodně malý štětec a vezmeme si na něj nějaký světlonký třpitivý barvy. Já si vezmu Ivet Envy a Ivory Slipper. A tyhle ty barvy dám do vnitřního koutku oka, okolo slezního kanálku a stáhnu je taky úplně těsně pod obočí, abych to oko trošku prozářila. Jestli chcete, můžete trochu přitvrdit a vzít si černou a dát jí podél řas a zase jí trošku ztratit, aby to nebylo úplně moc tvrdý. Tak, teď si vezměte zase nějakou tu tmavě hnědou a stáhněte ji trochu pod oko. No a oči zakončíte vaší oblíbenou řasenku. Upravte si obočí podle toho, jak potřebujete. Naneste střední krycí make-up. A kruh pod očima se zbavte pomocí korektoru. Obličej přepudrujte. A jako tvářenku zvolte nějaký hnědoružový odstín, který se bude chovat zároveň jako tvářenka a trošku zároveň jako bronzer, který vám pomůže vykonturovat váš obličej. Vemte si nějaký třpitivý stíny a hodně měkkým štětcem, abyste to moc nepřehnali, je naneste na vaše lícní kosti, trošku na nos a můžete i na bradu. Zakončíte to nějakou šťavnatou růžovo-červenou hrtinkou. Já používám Exotic Orchid od Estée Lauder.
A pokud je na vás srtěnka moc tmavá, naneste jenom zlehka stupičky jemným poklepáváním a potom ji upravte prsty. Tohle je skvělý trik, jak z výrazní rtěnky udělat něco trošku víc nositelného. No a teď jste ready vyrazit z domu, perfektně slazený s vaším outfitem.